V rámci usazení kopule na kapli ve Služovicích se ukládali vzkazy dalším generacím. Udělali jsme to v takovém duchu, že je to jakýsi zápisy do historie, kdy jsme nabídli občanům, aby vzkazy dávali svým budoucím generacím a aby nechali jakýsi svůj citový vzkaz právě svým vnoučatům, pravnoučatům a potomkům. V minulých měsících se v této malebné obci díky sbírce občanů prováděla rekonstrukce kapličky. My jsme vlastně započali rekonstrukci střechy tady na této kapli, no a teď pokračujeme tím, že se udělala nová kopule a nyní se bude usazovat. Vzhledem k současné uspěchané době vyzval starosta obce občany, aby se na chvíli zastavili a popřemýšleli, co by chtěli vzkázat dalším generacím. Ti ho výzvu přijali a na obecním úřadě nechávali vzkazy nebo si jen podepisovali do listiny. Jsem rád, že tuto naši výzvu občané Služovic a Vrbky vyslyšeli, přišli na úřad tyto vzkazy napsat a věřím, že ty budoucí generace budou šťastné, že si můžou přečíst právě, že třeba i ten můj vzkaz, který jsem tam zanechával. To vše se pak uložilo do schránky, která byla vsazena do kopule a ta usazena na špičku věžičky. Chtěl bych samozřejmě poděkovat firmě pana Vaška z Horního Benešova, kteří nám dělali již zmiňovanou rekonstrukci střechy, no a taky se podíleli na usazení a vyrobení nové kopule. Patří jim za to velký dík. Až bude opět nutné provést opravy kaple, najdou naše budoucí generace vzkazy od svých předků. Ze Služovic Lenka Racko.